Čaute a vítajte pri novom videu a dnes to bude z hry Minecraft a máme tu hry, takže Party Games a som tu dneska spoločne s Citronom. Takže nazdar lidi, čau mauží, a co budeme hrát jako první hru? Prvú hru, keď si pamätáš, tak vlastne sme hrávam minihry, že vyberiem jednu minihru a hráme. Ale tentokrát to bude Party Games, čo znamená, že vybere nám to náhodných niekoľko hier a tie budeme proti sebe hrať. Takže to bude... tak to zní dobře. Tam by mohla být i nějaká, ve který třeba vyhrajeme. No, práve to je to. A hrá sa to na 8 hráčov, takže ja by som to asi spustil a si tu, jo? Dobre. Jo, sme tu. Takže maximum je 8 hráčov a keď sa na to pozerám, tak ešte nám chýbajú dvaja, ale tak to sa naplní viac menej. To se doplní. Já se jdu podívat zatím sem dolů na tom ostrově, má to nějak zemí. Jo. A nepadni do díry. No to, je to taková díra. Tak ja teda dúfam, že sa vám Murder Mystery, ktorý sme mali vianočný špeciál, páčil, pretože fakt bol úžasný. A dúfam, že ste tam dali ten like, pretože si to podľa mňa aj zaslúži like. Čo vy na to? To můžete dát i tady určitě, ale je pravda, že v tom vánočním speciálu, tak tam nám vyšly krásně ty zimní mapy, viď? To bylo fakt štěstí. Jo. Tam jsme vlastně mali asi všetky mapy, keď sa tak na to pozriem. No, myslím, že jo. A hele, taky zima. Dobre. Takže víš, čo sa robí tu? Jo, musíme se uhejbat padajícímu sněhu do nějakých safe míst. Jo, presne. Našel si? Ja nič nevidím. Já jsem pod nějakým s ostatníma, no. Ja nič nevidím cez nich. Já taky ne. Ty si tu so mňa bol. Dobre, tu za hele, tebou, možná za tebou. F5 možná. Jo. Tak, mám F5, abychom to líp viděli. Aha, tak je mne napríklad radšej z prvého pohľadu, takže... Nevidím. Tak budeš mít aspoň víc možností při tom střihu. Pojď k nám. Som. A to vedla v strede. Dobre, tak to... Dobre, už dvaja sú dole. Dobre, ďalší dole, jo? Jo. A v té F5 je to možná ještě zajímavější. Je to těžký. Ja asi nechám tento prvý pohľad, pretože mne sa to lepšie pozerá hore, vieš, že vidím ten blok nad sebou. Aha, to chápu. Já se právě musím podívat dolů, kde jsou hranice toho bloku. Rychle! Pojď. Stihl? Nice. Dobrý. To bylo těsné. Jau, kdo mě hitnul? Je tu PvPčko. Ne! A kdo vyhral? Já ještě ne. Počkej, čo to bylo? Au! To bola podpásovka. Já jsem vyhrál, nice. Jo, ty jsi druhej. Pekne, ale to byla podpásovka, víš o tom? Jo, no já jsem nic neudělal, já jsem vás vůbec nebyl, to tě mlátil tamten. Je to byl on? Aha. No to byl on, dva se perou a Citron vyhrává zatím. Aha, takto, jo. Co teď? Teraz máme vlastně to, čo vidíš tam hore, tak máme jakoby nakreslit na stěnu, jo? Aha. Jako takhle myslíš? Já to nevidím. Tak to se dělá, to jsem se hodně zpomalil, to nevím, jestli teďka mě to nezabije. A to je to. Tak jako je možný, že někdo vůbec neví, co dělá. Taky to mám. Dobrý. Uf. Stihl si to takisto. Dobré. Tak... Ty jo, pěkný. A ty jsi druhej zase. Jo. Dobrá práce. Tak ty si byl předtím prvý, tak já mám... ne, toto nemám rád. To budeme lítat? Jo. Toto je strašně... Je potřeba tady být první, nebo proletět všechno prostě? Nejlepší je, keď jakože... Ak se ti podarí to proletět všetko. Já se nevím trafit do toho. Nevadí. Já jsem netrafil ten tretí. Já jsem dva netrefil. Ty si ma predbehol. No to možná jo, ale netrefil jsem kruh.
Trošku mám lagy, no. Nebudem hovoriť, že nie. Tohle je strašná videohra! Dobrý. Je to úžasné. Je to úžasné. Je to úžasné a strašné zároveň. Jo, súhlasím. Ne! Ne! Ty jo. Slepica. Možná jsem čtvrtý. Možná. To si na tom dobré, no. Já vidím těba, sa mi zdá, že před sebou. Ale nebo jako jo, v tom závodě, ale já hlídám ty body vpravo. Ja tak ty myslíš? No tak hej. Jsem možná druhej, ty si za mnou. No teraz sa predbiehame vlastne. Teraz sa to míňa tesne. Jo. Vlastne teraz to rozhodne tento závod, jo? Poď, Já poď, jsem poď. finish line, jo, dobrý. Nice. Dobrý. Krásne. Super, tak to jo. To bylo nakonec dobrý, ale chaotický teda, lítat na slepici, to se nedělá. Ja skačem väčšinou na, jakoby... Au. Musíš střílet prasata na ostatní. Jo. Ahoj. Ne, já mám jedno srdíčko, ale žiju ještě. Žiješ. Tamhle seš. Čau. A prasata na teba. Zastřelím tě prasetem. Au. Jo. Aha, ja som zaseknutý, že? Kde To je si? osud. Kde ťa mám? Já tady běhám dokola, tamhle si. Ja po vás hádžem z ďalky. Počkej, já musím vyřít. No to nevím, jestli úplně je efektivní. Možná lepší jít blíž. Neviem, mne to stačí, že to tam doletí, vieš, ku tebe. Pozor, to si tesne minul toto prasa. To je akože to bolo... No já se tu snažím na ně dropovat ze zhora. Dobrý. Dobre. Tak vidíš, tak nakonec. Tohle to mi zrovna šlo, tak příště budem hrát jenom tuhle minihru. Dobrý. Súhlasím. Vieš, čo máme robiť tu? Tak, no máme craftit něco, ale nevím, kdo nám to zadává, co craftíme. Jo, tuto pri tom villagerovi ti ukáže presne, že čo máš craftiť. Jo, vidím, takže mám vykraftit čestku, no a co teďka? Jako mám to jít natěžit na to suroviny, nebo? No, nebo kde dostanu dřevo? Jako mi naťažiť a musíš hľadať po tých bokoch, jo? Kde sa to nachádza. A potom musíš nájsť ten crafting, kde sa to craftí a potom tam vlastne to vykraftíš. Jo, ale mě jde o to, jestli ty suroviny budou někde v truhle, nebo jestli mám Ne, oni sú po bokoch, jít po bokoch. běhat po mapě. Po bokoch. A potom, Po keď bokoch, jo takhle. budeš mať, tak ti dá druhú. Jo takhle, jo, už to vidím, jak to mám Jo? sbírat, no. Dobre. Jo, ale nevěděl jsem, jako vůbec, tohle mi nikdo neporadil, takže to mě nenapadlo, že musíš klepat levým tlačítkem. No, čestku. A dát mu ji? Áno, potom s tou čestkou na ňou klikneš. Tak to jsem čekal asi lepší, protože oni by přece uměli i nechat nám třeba ten crafting recept se objevit někde ve vzduchu, víš co, a ne, že budu mluvit s villagerem. No to jo, to je pravda zase. Aha, on chce ještě další věci. No, jak si na tom? No já jsem mu vyrobil tu první a nevěděl jsem, že mám dělat další. No, ide o to... Takže mu to dát až... Ja teraz mám... Diamond Hoe. Irony. Tu sú irony. Potom irony musíš vypalovať v piecke, jo? Aha. To je 9. A tak není chytrý si je vypálit předem, nebo ono to vždycky maže inventář? Ne. Ono zase od znova začínaš, jakoby. Dobře. Teraz mám ironový blok vykraftiť. Dobre, to máme. Teraz hol mám, ale akože železnú. Takže to by malo byť v pohode. Takže najprv vypečeme. Já jsem tam dal víc bloků železa než 7 a ono mi to uznalo jenom 7. Aha. A koľko potrebuješ? Teď ještě teda můžu tady vzít jeden, ale jeden mi chybí. Jo, nahoře. No já jsem tam dal 9 a dalo mi to zpátky jenom 7, ale nevadí, natěžil jsem další. Tak ja mám teda vyrobené všetko. Dobre. Jo, dobrý. Dobre. Dobrý. Druhé miesto. Koukám na to, no. Ideme ťažiť? Aha, dobře.
teraz sa nám odpočet a máš ťažiť tie bloky pod sebou, jo? A za každý máš meniť nástroje, ktorými ťažíš. Jo? Jo, tak není problém. Musím se na to teda soustředit, ale... Je to jakože tryhard mod, jo? Takže úplně jakože tryhardíš. Já to len... Jo, snažím se. Ono popravdě... Je to fakt jako tryhard mod, takže jak to cítíš? Má to několik podlaží, no, jako... Jo? Vůbec nevím, kde jste vy, ale už jsem v nějakým dalším podlaží určitě. Nice. Tak to si dobré. Já tak přibližně, jo? Už jsem zase v nějakým dalším. No, musíme se dostat. Jo, to jak to je dlouhý, mě už to hlava nebere. Já už to míňám. Aha, to je drevo. Normálně v té tmě to není vidět, že čo to je. On si myslel, že to je... Jo, ne, to tě může splíst, no. Jo, jsem tam taky. Nice. To jsi hodně dobrý. Jo, ale... To... Dobrý! Jo, jsi tu taky, třetí. No, máme. Hezky, máme hodně hvězdiček. Fú. Toto je trošku extrémna minihra, víš proč? Nevím, povídej. Vidíš, co je za tebou? A jo, tak my nesmíme narazit jeden do druhého, chápu. Já jsem nabúral do svojej čiery. Já jsem tam nadskočil, nado mňou týpek nadskočil a prežil to. A potom já jsem nabúral, takže teraz ideme podporovat Citrona. No tak já nevím, jestli teda dokážu třeba někoho zabít, ale tady ten týpek by se do mě mohl chytit. No. Já jsem narazil do zdi, to se nesmí. Aha. Dobrý, no. Já jsem myslel, že se normálně odrazím, no nevadí. Dobré. Tak my teda se pustíme do ďalšej teda hry. No. Parkour. A to zmizí ten plot, jo? O chvilku to začne, jo? Aký jsi dobrý v parkoure? Moc ne. Ani já. To asi ale jo, teď jsem to dal hezky. To dám asi tvoj pohled, protože já parkour, to je katastrofa. Jo. No teďka jsem taky zrovna spadnul. Musím se hlavně rozběhnout, nezastavovat. Ono, kdo dělá parkour, tak si dává ten toggle run, že vlastně to nemusíš držet a já mám pořád takový to, že musím dvakrát zmáčknout dvojitý V. Jo, tak to myslím. Takže to není úplně ideální. Mám to! Kde tě máme? Tak to je dobrý, já se snažím překonat ten druhý sál, ale... Dobrý. Čau, já jsem to viděl, jako padáš. Nevadí, ale vidíš, že jsi to dal, tak táta můžeš dát svůj pohled. Tak to, ono my už jsme skončili. No jo, ale já myslím jako, že jsi ten parkour dokončil, že jsi ho doskákal do konce. Jo, takže vlastně my jsme vyhrali, Citron vyhrál druhé místo, já bych povedal, že třetí místo je taky tak v pohodě. A máme tu teda další. No, uvidíme, co nám teďka padne. Co se děje? Ne. Jo, slepičí letka, tak se to jdem naučit aspoň. Proč? Kosa, čo jsem komu urobil? No to je proto, abych se to naučil, vždyť se ti to líbilo. Lubil, ještě se tak naučil, je tak to světko, víš? Teď jsem neprolít, no. A on tě to jako zpomalí, ne? Když neproletíš kruhem. Když to netrafíš, tak se to zpomalí. Jak jsi na tom? Jak si to preletěl. Teď jsem tě předlít. Teď jsem zpomalený zase. Ty jsi to úplně preletěl okolo mě. A to si... A ty se zrovna ptal, jak jsi na tom? Si chytil normálně větor do do křídel, slepičí. Větor do křídel. Vítr do křídel. Jo. Dobrý. Toto jsem pěkně přiletěl, toto jsem to mysnul, ale už tě mám na dohled. Já už mám na dohled cílovou pásku. No, to není dobré. To ani třetí nebude. No teďka mě ještě předjede možná někdo, ale ne, já to dám. Dal jsi? Nice. No jsem tam, no.
Ale počkej, mě to vrátilo o jeden kruh z nějakého důvodu. Ne, kamo. Jo, ale dobrý, ale jsme tam stejně na... Já jsem tě skoro ale doběhl. jsme tam na těch prvních 3 příčkách. No jo, ty jsi byl hnedka u mě. Počkej, čo máme robiť tuto? Dostaneme motičku a musíme si zabírat pro sebe bloky. Jemine. Počkej. Aha, já to musím rozšiřovat jako hada postupně, nebo jako plochu. Tuto zapcháme citrona, toto zostane v rohu a ja sa môžem rozširovať aspoň. Ale to... No, to já ne, no. Teď a jsem v háji, jak jsi mě zastavil. Ja viem. Ale jako nemám toho zas málo, ale ty jsi to zabral líp, no. Když to vyplníš, tak to bude stát za to. No ale stejnak to nebude na prvé 3 miesta, akože, ale... Aha, tu som skončil. Ale keď sa tak na to Tyjo, zelený to udělal dobře. ten zelený to urobil brutálne, ako on to fakt má zabrať tú polku, doslova polku. Dobrý, no. Pěkný, Tak pěkný. sa dozvieme... Ten modrý je ještě víc uzavřený, hele, myslím si, že ještě jsme skončili dobře. A tak neumiestnili sme sa síce ani jeden, ale... Ako no? Bolo to Nevadí. ťažká konkurencia. A to už znám, teď už mě nenachytá. Vieš, čo nás čaká. Jo, teď už vím, že nechce jenom jednu věc, ale že toho bude chtít víc. Yep. Dobre, ono je to meč. Jak si na tom s mečom? Už ho skoro mám, ale štve mě, že tady nemůžu používat ty recepty. Ja som vykraftil lopatku. Ja som vykraftil. No to nevadí. Ale... Hele, teď bude chtít koleje, to vypadá. Ja použijem lopatku miesto diamantov. Dobrý. Manažeris. No dobré, železo. Dobrý. Ja sa teším. No, už mu odevzdávám i ty koleje. Tak to si na tom hodne, dobre? Gold X bude chtít jako další. 6 železa, akurát. Dobrý. Tak, soustředit se hlavně, ať to zandáme za dobrý čas. Gold block potom. Tak to je asi v pohode, by som povedal goldblock. To jo, když ti to nevypálí špatný počet, mně fakt přijde, že mi to předtím dalo jinak. Ale nevím. Ono keď Uvidíš na záznamu. Ako? Že to uvidíš v záznamu. Jo, tak to myslíš. Ono keď ti Jestli dojdu... jsem tam dal blbě já ty bloky, nebo jestli mi to dalo míň. Neboj sa, stále si na tom lepšie. To je sekerka. OK. Ono napríklad, keď ti napríklad dojdu akože suroviny, jo, akože z toho spodného schodia, tak môžeš ísť na to horné. Jo, už jsem na to právě přišel, ale byl jsem zmatený, no, v tu minulou hru, když právě už jsem dole neměl žádný irony na ten blok. Tak, ja na to tiež zabudám, akože. Tak nevím, jestli jsem nebyl druhej, to vypadá, že přede mnou byl ten ghostík a pak jsem tam skočil já. Jo, takto. Jo. Už si měl taky 5, ne? Nebo 4? Ja hľadám uhlie, ale nejako to uhlie. Ja som hrozne pozadu. Tak to už je poslední, myslím. Tak to som teda akože... Potrebujem 9, mi chýba jedno uhlie. No musíš nahoru ještě. Mne chýbalo jedno uhlie. Ale dobré, druhé miesto máš. To nevadí. Pekný. Tak hezký. A zase malovat, no tak to už vím, o co jde. Čau, zase sme na tom istom mieste. Super. Dobrý, čo tu máme? OK. Jak si na To tom? si chci zapamatovat vždycky aspoň 2 věci. Už to budu mít. Mám to. Nice, to si hodně dobrý. No já se v tom chci zlepšit, protože předtím jsem to měl pomalu, jak jsem nevěděl, o co jde. Jo, dobrý, gratuluju. Dobrý, takže tretie miesto by som mal mať, že? Podľa výsledkov. No asi jo. Dobrý. Wow. Dobrý. A ty To jsem nevěděl, že jsem byl první dokonce. Nice. Příště bude ještě lepší. Oh. Jo, co to bude? Aha, pozor na kovadliny.
Tak to ne, to asi budeme sa pozerať hore, jo? No to asi jo, a jo, tak to možná bude nejlehčí koukat nahoru. A nespadnout z té mapy zároveň. Ono neviem, či sa náhodou nebudú tie kovadliny akože zrychlovať, alebo bude ich vyššie potom. Jo, tady jsou hlavně díry pod náma už, já jsem si to nevšiml. Ja som padal do diery. No právě já jsem koukal jenom nahoru, že jo, a potom koukám, hele, tady je to nějaký děravý. Dobre, tak asi na budúce budem pozerať tiež pod seba, a nie nad seba. No já už koukám i před sebe, i nad sebe trochu. Dobrý, no, teraz akože ťa minali a teraz to máš čisté. Teraz to máš pekné. No je to nebezpečný, ale už hodně. Poď. Bych potřeboval, aby zemřeli. Neboj, já už jsem dole. Jo, to jsi mi pomohl, děkuju. Není zák. Byl jsem druhej. Přesně. Já jsem viděl, jak to tam placka byla z těba. No jo. Ja, co to bude? Kde sú? Aha. A teraz budeme... Musíme trefovat. Jo, so šipom ale. Aha, ne s tím blokem, jo. A svoju farbu, jo? Jasný. Ne. Jak jsi na tom? No, docela dobrý, ale někdy mě to vystřelí až o trošku později, než to pustím. Jo. Že já třeba fakt jako na ten blok namířím a měl bych ho trefit, ale vystřelí to pozdě. Musím trošičku odhadovat to zpoždění. Jo. No fakt, jo, to je divný. Je to jakože extrém, to si zober, že kde už jsou všetci henty, vieš? Ja som to trafil presne medzi to. Dobrý, no, tak... Citrone, ahoj. To je teda... Ahoj, to nám moc nevyšlo. Aha. Arena. Musíme zabít své oponenty. Jo, ale na prasátku. Jako na praseti? Na prasátku. Jedeme na prasátku. Jedeme. Já budeme, nechaj ma. Já sa to budem len voziť, jo? A tak to chce to určitě. Hrát z první osoby. Jo. No zabil mě. Akože budeme mať chvíľku méry, jo? Čo ty na to? No já jsem už mrtvej. Aha, tak to mi je... Dobre, aspoň sa nebudem musieť báť, že do koho trafám, jo? Jo, zmat je všechny. Koukej to vyhrát. Dobre, jednoho mám. Pěkný. Dobre, druhého mám asi. Hezky, a ještě toho posledního. Ne. Aj. To bylo hezký, ale pěkný souboj. To si tam dej můj pohled potom. Ale asi budem třetí, že? No, to asi jo. Třetí místo už máš jisté. Dobrý. Aj tak aspoň jeden bod bude mať. Takže aj tak dobré. Teda tu je súboj normálne titánov, jak sa tu stredajú, vieš? Dobrý. Ale tretie miesto. Ale asi třetí, takže dobrý. Nice. Máš rád ryby? No, jako určitě jsem lepší v chytání ryb než prasat. Dobrý, no. Tak to si na zlej minihre. Počkej. Jo, chytil jsem to malé. Ale no tak, už jak je to těžký, tady mám prase. Pojď sem. Stoj! Mrně! Ne, já jsem si odponkal ještě Dobrý. Ne, on mi ho bere zelený. Já jsem spadl dolů. Já jsem těž spadl do vody. Ano, nevím, či to funguje, ale že keď sa posunieš dozadu trochu. Že keď ťaháš, vieš? Já. No. Jo, že kdybych se posunul, tak jako budu mít lepší sílu na to. No zkus. Já to zkouším a... Aha, do vody padnem. No jako, ještě jsem tam nehodil ani jedno. Ještě ani jedno? Ne, protože vždycky se mi zaseknou o tu vlnu a nepřehodím je přesto. Fakt? Jo. No, teď mi sem hodil někdo jiný jedno. To si hodně dobré na tom, jakože. Vidíš, to máš dobré. Jak jako? No jo, asi jo, ale to nejsem na tom moc dobře. Teď já jsem tam ještě nedostal ani jedno, to prase. Čuník. Ne, dobrý, aspoň no, tu mal borec. To seš dobrý. On mal asi 10 jich. Dobrý. Wow.
To jste zahráli hezky. Dobrý, ale ty jsi druhý. Pořád to vyšlo, takže pěkný. Dobrý. A mě kolikrát právě zabil i ten Ghostík, takže ten hraje asi fakt dobře. No jako tento hra, takže akože máme tu ďalšiu tretí súboj titánov v minihrách, takže som zvedavý, čo nás tentokrát, tie prasatka ma normálne vyčerpali. To jo, to bylo těžký. Tak ono tahat celý prase, hele, teď to dáme do třetice všeho dobrého, teď budeme první, někdo z nás. Súhlasím. Čo máme teraz? Zkusíme. Aha, jo, Pig Gun, zase. Prasatko. Střílet prasata, když tě to vyčerpalo tolik ty prasata. Prečo sa mi zdá, že táto hra je nejaká zasadnutá na tých prasatách? Nevím. Nemají rádi prasata možná. No, to je kruté. Ono môžeš ísť aj dopredu, ale viac menej tam moc ľudia nie sú. Ahoj. Jdou po mně všichni. A tady je důležitý dát killy nebo přežít. Dobre, pekne si masno, pekne. Dôležité Double jumpu. Koľko, aby si mal skóre, že jo. Takže neviem, jak to funguje, že... Tak to mě štve, že mi nějaký hráči utekli, že jsem je nestihl zabít. Jo, tak to je akože nič moc. Hele, ale už mám 3 killy, ale jenom jedno srdíčko. Ale tak to si hodně dobrý potom, akože. No já mám spíš štěstí, že na mě nikdo nekouká, že jdu všem dozad. Jo, tak to jo. Dobrý, prvé město. Pekně si. No já jsem říkal, že budem první, ale já jsem myslel celkově. A, kvadliny? Tak to pojedem teraz taktikou tvojou. No, koukej i nahoru, i dopředu trochu. Dobré. Možná si dát velký FOV, že by bylo dobrý. Zkusím. Jo, to by mohlo být dobrý. Já to zkusím takto, najprv v jednotku a možno to zmením na F5, že by som to zmenil iba. Nevím, ono potom nevidíš moc nad sebe, ale když dáš velký FOV, tak vidíš i jak padají kovadliny. A i trošku podlahu. Jo. Toto bylo těsné, to sa normálně prebugovalo nějaká to cezo mě. Ježišmarja. Kovadliny všude. Dobre, no, tak to som neprežil dlho. Ale dlhšie ako predtým sa mi zdá. Asi. No já už ani nahoru nekoukám, protože teďka už je tady tolik děr, že musím dávat fakt bacha. Dobrý, máš to. Tačku. Tak teď už jsem spadnul, ale. Nice. Co to bude tady? Přežij kanónovou palbu, nenech se sežrat tím chobotničákem. Stačí ti jedna rana, asi mrtvý, no. Jakože. A tak zatím toho moc nestřílej. No ona sa tu zrychlí, že jo. Neboj. Ono to ešte len príde, to je ešte len rozohrievacie kolo, že? Také, že... Wow, to má tesne minulo. Toto musím povedať, že má tesne minulo. Jo, já to taky vidím, no, jak to lítá k tobě. Myslím, že doprava ani nic nemůže letět, já tady jenom stojím. Že by som šel vtedy. Počkej, nech tam nejaká priletí. Jo, tak to nevidíš, nie to vtedy. Jo, dohodnuté. Jo, už musím být jinde. Počkej, ja sa dám... No, tak mě to taky trefilo. Keď sa dám na kraj, tak si myslíš, že na to trafí? Trafí. Ale som tretí. No, ale dlouho se tam dá přežít, no, dobrá práce. Jo. A zase prasata, no jo. Ideme zase chytať rybičky, jo? To je prasata. Takový velký rybičky. A teraz som ale na jednom mieste, jo? Poď sem. No ale fakt já tam nedokážu asi žádný dostat, protože mě to vždycky zasekne o tu vlnu. No takto, Mne akurát sa bijú my sa bijeme traje o jedno prasa, jo? No jedno jsem tam hodil, ale to byla spíš náhoda. Ne, to jo, teď mi ho tam hodil někdo jiný. Že by ti ho daroval zase. Taky možné. No on ho nějak přetahoval přes tu moji tu, že jo? Jo. Stanici bílou. Jo. Ježiš, teď se to vysunulo.
To som pekne chytil. Poď, čuník, ešte kúsok. Nice. Pojď sem, čuníku. Máťa. No konečně. Za velký prase je víc? Keď chytíš to malé, tak za to by malo být vyše bodů, jo? Aha, tak to bych čekal, že když je lehčí, že to právě bude za míň bodů. Dobre, dobre. A potom je ještě také ultra, druhé miesto mám. Ale jakože potom je také ultra, také bonusové, které máš za vyše. Teraz máme zabíjat zombíky a skeletony. Tady budem střílet, jo, na ty skeletony, přesně na ty zombíky. A i skeletony. Jo. Já se snažím právě, že těch bonusových jakože, ale zatiaľ nič, no, tak skúsim. Jo, ty zlatý, jo? Jo, ale mně to přijde, že to trafa trošku divně. Někdo snajpol. Jo, nice. Střílí to jinak, zase jako v těch vozíčkách trochu, no. Jo. Ale jde se to naučit. Nice, mám bonusového. Pěkný. Mám. Já si budem strieľať do hora, protože tam mi to přijde, že sa lepšie trafám. Nice. Já mám pocit, že mi ostatní berou pořád to, na co střílím já. Jo, no. Ono, keď sa tak na to pozerám, tak... Wow, někdo trafil TNTčku, kde dosah o bonusových. Dobrý. Ale jsem tam, no. Dobrý, jenom to střílelo divně nějak. Toto je zase jiná minihra. Máš rád malování? Tady budem házet vajíčka. Jo, ale jakože malovat s nimi, jo? No jasně. Najlepší je to asi držať. A to, čo ukazuje žluté, tak to je tvoje. Jo? Jo, vidím. To je hezký, že mám žlutou. No. A můžou mi to ostatní zabrat? Jo, můžou. Jo. A ono, ty nemáš reálně žlutou, ale jako len tebe to ukazuje žlutou, že máš. My ostatní to vidíme, že máš jinou farbu. To je růžové nějakou veľa, to kdo tu má vpravo tu růžovou? A tu modrou? Nevím, ale to vidím taky tu růžovou. Jo, tak jsem třetí. Třetí místo. Ale tohle byla dobrá minihra. Lepší než zabíjení zvířat. Jo, no nevím, či je lepší hádzanie slepačích vajec o stěnu, jako o plátno, jako... Jo, to asi je pravda, no. Že vlastně... Počkej, co dělá těch minus 50%? To nechceš asi, ne? To znamená, že ti to zabere polovicu bodů, jo? No, já si říkám, já jsem viděl týpka, jak jenom, jo, tohle, hele, kráva, zabiju ji, no, ale ono tam byl červený text. Jo, ono některý jich vidí ten text a některý právě, že nie, víš? Ono treba si dávat na to pozor. Ty to vidíš normálně, jo? Já to vidím dobře, no. No, ono to záleží od aké verzie máš, že vraj. Jo, aha. No tak to může být pak pro někoho problém, no, když tady přijde o 50 bodů ke konci. Skoro jsem trafil slepicu za minus 50. To se může klidně stát, no. To se může aj vypomstit, jakože. Kravička. Co do poslední chvíle se může změnit pořadí. Jakože hej, no. Ono se, jakože v tomto je to zase... prvé město! A ty třetí. Hezky. Tak jsme byli už oba na prvním místě, tak to byl úspěch. Citrone? No. Nevím, či je výhra mať prvé město v zabíjání zvířat. No, to je asi pravda. Já to jako výhru jedině bodovou, ale jinak jakože to výhru nevidím, že jo. To mi jakože úplně no, jako... asi ne, no. Ako výhra asi nepríde, no. Tak, druhej. Pěkný, tak já jsem po tebe. Počkej, nemáš? No tak super, tak to budem zase v top 3. Dobrý. Dobrý. Nice. Jsme šikovní. To nám pomůže. Ale zatím mám nejvíc hvězdiček. Počkej, já jsem to vyhrál? A fakt, že jo. A 11 bodů, jo? No tak vidíš, tak to je krásný závěr videa. Hele, já jsem říkal, že teď budeme první. Dobrý. Tak podle mě je to výhra. Jsme v top 3, třetí hra v top 3. A já si myslím, že to by na dnešné video mohlo být všetko. A ďakujem Citronovi, že tu bol so mňou. A v prípade, že máte záujem o nejaké ďalšie pokračovanie, tak určite nezabudnite hodiť ten like, odber a tak tu sa rozlúčim ešte s týmto ňofíkom
prasátkom. Nebo nás dej do lobby, hele, že si tam můžeme stoupnout vedle sebe, jestli chceš. Dáme se na lobby. Tak nás odpoj. Dobrý. Tak já můžu taky něco říct? Jo, jasný. Já moc děkuji za pozvání, taky vás poprosím o like a nějaký pěkný komentář. Dneska se nám to výjimečně povedlo, my v těch minihrách možná nakonec tak marný nebudeme. Tak zase příště. Čau. Tak presne tak. A zase pri nejakom ďalšom videu, takže díky moc všetkým a ďakujem Citron, že si tu bol a že si prijal pozvanie. A... Děkuji. Tak zase niekedy. Tak čaute. Čau. Yes. Jinak souhlasím s tím, že mě můžeš točit a že mě můžeš dát na YouTube. Jo, takže aj tak toto rovno dáš, jo? Jo, rovno to tam máš. Dobre, díky moc.